Další ze série filmů o Fantomasovi se odehrává ve Skotsku. Fantomas tentokrát ve svých plánech na ovládnutí světa volí vydírání bohatých, jak smetánky, tak podsvětí. Komisař Živ se ve Skotsku necítí nejlépe. Fantomas se překonává v měnění podob a rafinovanosti svých lstí. Navíc je tu ten nepříjemný, arrogantní Scotland Yard. Komisař už nevěří nikomu. Ve všech vidí Fantomase a tak mnozí pochybují o jeho zdravém rozumu. A protože je přítomen i Jean Marais, tedy novinář Fandor a jeho atraktivní přítelkyně, nechybí ani romantika a možné výkony charakterního hrdiny. Fantomas dopaden. A nebo ne? Musí být přece zachován pro další pokračování.